Strana 39, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání a nákresu kružnic rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Takže si prohlédneme nejdříve ten nákres. Vidím zde kružnici K se středem A, poloměrem 2 cm, kružnici D se středem B, poloměrem 20 mm. No, já bych si tady tu kružnici D dovolil malinko ten její zápis předělat, abychom tady měli stejné jednotky. Čili na ty centimetry. 20 mm rovná se 2 cm. A ještě zde vidím přímku. Takhle. Nemá jméno. Tak kdyby jsme ji mohli pojmenovat P a ještě přímku C. Tak, jdeme na to. Bod T je střed úsečky AB protože jsou tyhle dva poloměry stejné, 2 cm, 2 cm, průsečíky propojené, tak to znamená, že tato přímka C dělí úsečku AB na dvě stejné úsečky AT, TB a T je bod, který leží ve středu. Ano, s tím souhlasím. Tak, AT, úsečka AT je shodná s úsečkou BT. Ano, pokud je tohleto střed, tak tyto dvě úsečky jsou stejně dlouhé, proto jsou schodné. C, přímka C, je kolma AB, úsečkou AB. Ano, pokud jsme takto se strojili, tady jsou ty poloměry stejně dlouhé, tady a takhle, tak i tohle je pravda. AB rovná se AT, BT. Ano, Čili součet těchto dvou úseček je tato celá. Ano, to je také pravda. BT. Délka úsečky BT rovná 2 cm. BT. BT. Tak to ne. Tak to ne. Tady. Tohle není pravda. Protože BT není poloměr. Ten poloměr je větší než půlka. Ne, to není pravda. No a když jsou tady ty úsečky, tohle to platí, tak platí vlastně i tohle. Tak teď jsem zvědavý, jestli mám pravdu. Mám. Takže jsme podrobně proskoumali tento nákres, no a vyjádřili jsme se, jestli jsou výroky pravdivé.